Jednou z nejdůležitějších osobností v průběhu příprav regionální fotbalové akademie je ředitel základní školy Edisonova pan Vladimír Mašek. A právě pana ředitele jsme se zeptali na to, jakým způsobem už vlastně vstřebali ten příval nových akademiků. Tak jsme na něj připraveni. Už jsme měli úvodní schůzky, na kterých jsme se dozvěděli počet těch nově příchozích žáků. Nově příchozí žáci už jsou rozděleni do 7., 8. a vlastně 9. tříd, tam, kam patří. Jsou rozděleni do sportovních tříd, zachováme sportovní třídy. Tyto třídy budou koedukované, smíšené, nechali jsme tam i dívky. Důležitá otázka a zejména upřesnění pro rodiče je, akademie garantuje zvýšený počet hodin tělesné výchovy. Je to na úkor klasického vzdělávacího procesu? Tak rozhodně ne. My jsme vázáni rámcovým vzdělávacím plánem a svým školským vzdělávacím plánem a tady musíme zachovat povinný počet hodin. Samozřejmě jsou tam ubrané hodiny třeba výtvarné výchovy, ale klasický vzdělávací proces je zachován, je tam 5 hodin tělesné výchovy, 3 hodiny vlastně nepovinné tělesné výchovy, ale všechny předměty, zejména ty hlavní, jako jsou jazyky, matematika, český jazyk a samozřejmě humanitní a přírodovědné předměty jsou zachovány. Není to na úkor výuky. Děti jsou připraveny a máme i výstupy zcela jako v ostatních standardních třídách. Převážná většina akademiků nastoupí do 8. třídy vaší základní školy. 8. třída obecně u vás startuje přírodovědným kurzem. Týká se to i akademiků? Týká se to i akademiků, tady budeme úzce spolupracovat samozřejmě s oddíly, aby jsme něco nenarušili. Vyjdeme vstříc případně individuálním požadavkům, ale akademiků se přírodovědný kurz týká a tady bude brán ten přírodovědný kurz jako kurz adaptační, který děti absolvují v 6. třídě. Pro akademiky to bude vlastně seznamovací kurz, ale zároveň samozřejmě i přírodovědný. Za vaší školou jde podstatná část také stravování dětí v akademii. Jak je tohle pořešené, jak už jste daleko s přípravami a na co se děti vlastně ve vaší jídelně můžou těšit? Tak rozhodně se můžou těšit na kvalitní jídlo, ale to se těší všechny děti. Tady vaříme velice dobře. My už ale jsme nastartovali ten proces stravování i akademiků, když to tak mohu říci. Byl tady pan výživový nutriční specialista, pan Suchránek z Prahy a společně s paní vedoucí školní jídelny jsme projednali normy stravování, časy stravování a jak se děti budou stravovat. I samozřejmě, že akademici mají nárok na trošku zlepšenou stravu, i to jsme řešili a myslím, že už máme vyřešeno.